Dobré ráno, Zlatečka, přeju krásnou sobotu. A co mně se stalo? A v úterý já jsem si zapla pračku a šla jsem si něco tady dělat po baráku a najednou přijdu do prádelny a potopa. Normálně potopa. Říkám, pane bože. Tak jsem letěla, vypla pračku, všimla jsem se, že spod dvířek mi tak čurkem, ale fakt čurkem teče voda. Takže jsem vypla pračku, rychle jsem dala vypustit vodu a začala jsem vytírat. A zkontrolovala jsem těsnění, všecko v pohodě, nikde nic nebylo prostě zaseklé nebo něco prasklé. Tak jsem to zapla znova a opět čurek úplně vody. A říkám, ty bláho. Říkám, fajn, sice pračku máme 4 roky, ale fakt pereme třeba ty 4 pračky denně, takže dostává prostě na prdel ta pračka. A hnedka jsem volala teda opraváře, říkal, že přijde ve čtvrtek. A já jsem si říkala, dobré, tak to bude fajn takové, prostě uklidím si potom tu prádelnu, protože mi prostě zkontroluje pračku a takhle. Takže si budu uklidit potom prádelnu v ten čtvrtek. A byla středa potom a já jsem si říkala, mám takovou chuť už začít uklízet a prostě takové, potřeba jsem to mít doma hodně vonavé, takže to vidíte za chviličku, takové to moje vonavo doma, jedla úplně takovou tu uklízecí náladu a takže jsem si uklidila, co jsem potřebovala už, na co musím mít fakt jako takovou tu náladu a přišel ve čtvrtek ten opravář. A teda zapl pračku a nic, jako vůbec žádná voda netekla, prostě úplně v pořádku. A říkal, no ale stará mi tady hlasí chybu, pračka, špatné čerpadlo. Tak se na to díval a říkal, jsem si toho všimla, že peru jako ve studené vodě. Že ne, samozřejmě, že jo. Takže kdo ví, jak dlouho jsem prala ve studené vodě. Ale jako pradlo bylo vyprané, takže dobrý. A takže mi vyměnil čerpadlo tepelné. A pak mi ještě udělal něco na myčce, co jsem potřebovala. No a odjel a já jsem začala teda dneska zase ve čtvrtek uklízet, protože já mám dneska čtvrtek. Takže jsem šla teď na ten obývák a potom bych chtěla ještě uklidit tu prádelnu, protože já samozřejmě jak odtáhl tu pračku, tak prostě jsem se stydila, že jo. Pračku prostě neodtahujeme každý týden, takže fuj. Takže to si půjdu hezky všecko uklidit a vytřít, povysávat, protože tam je prostě kopa prachu. Takže dneska půjdu ještě uklidit tu prádelnu a to bude tak asi všechno, protože fakt my si užíváme teď, prostě sedíme venku na zahradě s dětma a uklízíme. Michal, dobrý, v pohodě, měla jsem 2 kávy a prostě, dobrý. Takže my si užíváme prostě to sluníčko a s dětma na zahradě. Jinak, co se týče Neštovic, tak Elio tak už to má skoro zahojené a má prostě úplně drobulínké stroupečky, které už se prostě fakt krásně hojí a Bertičkovi to do těch stroupků už pomaličku jde, takže super. Berti má teda taky Neštovice a Laura začala včera kašlat, ve středu. Takže jsem zvědavá, kdy se jí trošičku pupinky už vyklubou. Počítám, že tak příští týden, 14 dní tomu dávám max a mohla by ty neštovice taky mít. Snad. Ať už to má taky za sebou. No a to je tak všechno. A ještě dál nějaké info, co se týče dědy, to se hodně ptáte, tak my s Kevčou pořád vyklízíme Kevinu v budoucí pokoj, protože jsem byl fakt skladiště. A už mi chybí jenom nafotit nějaké oblečení, co mám na prodej. A včera jsme to vlastně s Kevinem jakoby vyklidili všechno, kromě toho oblečení. To se musí nafotit a pak už se může jenom vymalovat a udělat nějaké věci, co se potřebuje. Vymalovat dědovi, potom ten pokoj, co teď má ještě Kevin a děda se může přestěhovat. Takže co děda, co se u nás děje a taková příhoda s pračkou, no teda. Až jsem se stydila, jakože volám opraváře prostě kvůli vody, ale
Ještě že tak, aspoň už neperu ve studené vodě. Jako, že by mi to ta pračka ale nahlásila, že prostě třeba někde nějaká chyba, ale vůbec nic. Takže jo, takže já mám spravenou pračku a myčku nastavenou správně, protože jsem měla nějak špatně nastavenou. Měla jsem tam velké dávkování soli, na ten nejvyšší stupeň, takže to mi snížilo na polovinu. A já si říkám, že já furt sypu sůl, furt a sůl prostě tak rychle mizí. Takže to bude ubývat konečně pomaleji. A pak mi nastavil otvírání, automatické otvírání dvířek, protože na začátku se mi ty dvířka vždycky otvíraly, když se domilo. A z ničeho nic prostě se přestaly dvířka otvírat, takže já to musím otevřít normálně ručo. A jinak mám prostě to nádobí mokré. Takže teď už se mi zase myčka krásně otvírá a jsem úplně happy, že mám vysušené nádobí. A jedu teda na ten obývák. How come the stars come to shine when it's dark? From so far away, show us where we are. What makes the sun go to sleep every night? And what's it dreaming of? Wonder. How come the sky sometimes hides behind the clouds? Maybe it's just like me, a little bit scared of heights. Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside? Makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. It really makes me wonder. Ooh, I wonder. How come the trees get undressed when it's cold? And don't they miss the leaves they left behind? Could it be to make the ground shine like gold until winter comes, until winter comes, until winter comes? It really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. By the TV light, all I want
Guess you'll get some shut eye, but my thoughts are keeping me awake. I don't know what it is, but it's been like this ever since we kissed. I don't know what to do. My mind occupied so that I can focus on anything but you. 'Cause all I want is to get some shut eye, but the thought of you is keeping me awake. I don't know what it is, but it's been like don't know what to do. 'Cause I long for you every single night. I don't know what it is, but it's been like this ever since we kissed. I don't know what to do. Please
Tak a já jsem teda všecko vytáhla tady z šuplíku, utřela jsem ho jenom vlhčeným ubrouskem a dala jsem tam tady ty tři organizéry, dva menší, jeden větší, jsou z IKEA. A nechala jsem tady Laura jenom teda magnetickou tabulku s pár magnetkama Pepy. Úplně stačí, všechny ostatní jsem vyhodila, je jich tam zbytečně moc. A tady jedno velké pucle. A dále tady teda zatím nic není, ale určitě časem něco zase přibude. A tady jsem nechala pár takových nějakých figurek a tady těch maňásků na prstík z IKEA. Takže jenom tak, chtěla jsem tady co nejméně hraček, protože si myslím, že toho mají až. A ty kartičky a pexy se nějaké, co jsem vyhodila, tak si myslím, že se ani nespomenou, protože fakt toho mají jako spoustu. Tak a protože pod komodou jsou opět nějaké poklady a abych nemusela odtáhnout komodu, protože fakt děsně těžká, tak si dám na vysavač obyčejnou silonku a zafixuju tak trošičku gumičkou. Takže jenom obyčejná silonka s gumičkou a vysavač. Je to super, když vám třeba za skříň nebo za gauč spadne, nevím, řetícek, prstýnek nebo cokoliv jiného, takhle hračky, že jo. A je to fajn, protože nemusíte odtáhnout celou skříň nebo ten gauč a vlastně si vytáhnete, co potřebujete. Jakože tohle, to je stelivo od kočky a prach. At first I thought whatever, yeah. At first I thought I'd work around it. I'd work around it. But you turned out to be so different. Yeah, you turned out to be nothing like them. I changed my mind and got behind it. I got behind it. I'd let you take my breath away. Up like you're my aeroplane. You and me, you know we'll never fade. Come on, baby, we got rules to break, rules to break. Keep cruising till we hit the morning, and then we'll do it all over again. We pass the reds, ignore the warnings, ignore the warnings. I'd let you take my breath away, pick me up like you're
You got what I need effortlessly. Let me know you want it. With you I can breathe, air goes so deep. Let me know, cause I can't lie. Let me know, cause I need ya. I'd let you take my breath away. Pick me up like you're my aeroplane, aeroplane. You and me, you know we'll never fade. Come on baby, we've got rules to break, rules to break. I'd let you take my breath away. Pick me up like you're my aeroplane, aeroplane. You and me, you know we'll never fade. Come on baby, we got rules to break, rules to break. Sometimes we were tight, and sometimes oceans apart. Gotta learn just how to move on without you. Move on without you. Tak a já jsem teďkom akorát douklizila prádelnu, vytáhla jsem si prádlo, jdu ještě skládat prádlo. Já se s váma rozloučím, děkuji vám za zhlédnutí tohoto videa, uvidíme se zase příště, mějte se moc krásně. Ahoj.